Převýšením 70 metrů. Na startu je připravena závodnice číslo 2 Petra Kettnerová z Německa. Číslo 75 to je Milan Gamba a má opět 4 sibirské husky. Závodní číslo 82 je Thank you.
svoje zkušenou závodnici již několik let, její jméno objevuje na předních místech v různých závodech. Takže startovní číslo 74 Lucie Obuchová a 3. Průměrná rychlost závodníka byla v obou dnech dohromady sečtena a vydělena a je 21,35 km za hodinu, takže 21 km v hodině běžel. Blahopřejeme, to jsou vítězky kategorie Canyon Crossu žen. Přátelé, samozřejmě nezbyla, on si vybojoval poctivě a svým výkonem přesvědčil, že je ze tří pánů opravdu ten nejlepší. Toto je kategorie B2 a její v ročníku Bystřické šestky v kategorii B1 Jaroslav Rozitky. Celkový čas vítěze za oba dva dny je 34 minut a 11 vteřin s průměrnou rychlostí 21 km a 6 setin. Dnes dojel Josef Pfeiffer. Takže přátelé, známe vítěze i v kategorii C1.
Následuje kategorie C, kde se zúčastnilo. Na stupních vítězů jsou tři nejlepší závodníci v kategorii C. Radek Ovsík běžel ještě v kategorii Karinkrosu mužů, takže vlastně dvojnásobný účastník letošních závodů. Můj to je Pepo. A je se zavíte. Zavíte. Tak rychlej! Takže první je zvláštní cena pořadatelů. Josef Pfeiffer, nejrychlejší závodník druhého ročníku Bystřické šestky. Nedostanete večer.